Charlie Victor India Kilo, Carlo Ivari Tower, Taxi Via, Taxi Way Alpha Charlie, holding point runway 11, and from the Bravo they are taxiing opposite traffic, giving way. Taxi via Alpha and Charlie, and say again about opposite traffic. If you will wait few seconds, you will be clear of the traffic, just now approaching to stand number 2. Roger, I can see it. We'll start taxiing after that. Yeah, I think we can start taxiing now. Thank you. Sestra Charlie, pětkou, a jste povolení na loket do 3,5 tisíce stop a skvok 335. Povolení na loket a skvok 335. Sestra Charlie. Sestra Charlie, vstupte na dráhu 1,1 vzlet, je povolen, vítr 0,5 stupňů, 3 uzly. Vstup na dráhu 1,1 vzlet, povolen, Sestra Charlie. Side clear, side clear, jedeme doleva. Charlie Victor India, kill and confirm, this is just plane departure to Litňany without training. Affirm, just departure, and we are approaching holding point, we will need about 1 minute on the holding point. No problem, report venery. Wilco, Oscar, Kilo Victor India, Kilo. Hotel Bravo, Kilo India, uniform, in traffic, information, opposite traffic, just now it's 12 o'clock, between 12 and 11, 3.5 nautical miles. At 3,000 feet, unknown type of aircraft is out of my area of responsibility, but look out. Thank you, Hotel Bravo Kilo India, uniform, looking out. And Hotel Bravo Kilo India, uniform, just now traffic is at 11 o'clock distance to nautical miles. 3,200 feet indicated. Hotel India uniform still looking. No traffic inside, Hotel India uniform. Thank you. Bravo Kilo India uniform for next contact, mention information 125.8. Have a nice flight, goodbye. 125.8, thank you for your service. Hotel India uniform, bye bye.
Oscar, kilo Mike Charlie, informace o neznámém provozu minutu před vstupem na úrovni bodu Lokte ve 2700 stopách v klesání. Ní na 11. hodině zdáno 4 míle provoz zleva doprava. A informace přijala, vyhledávám. Oscar Mike Charlie. A provoz vstupující na úrovni Lokte v blízkosti CTR Karlovy Hory, oznamte vaší matrikulaci. A traffic over the Lokte over the Whiskey Point at 2700 feet, please advise your immatriculation or call sign. Nyní je provoz mezi 12. a 11. hodinou 2700 stop a teď je na hranicích, dělá pravotočivou zatáčku směrem zpátky od Lokte a teď letí na jich. Danost 2 míle. Zatím nemám v dohledu, Oscar Mačány. Karlovy Vary Tower, Oscar Kilo, Victor India Kilo, ready for departure. Oscar Kilo, Victor India Kilo, Karlovy Vary Tower, line up runway 11 and clear full take off in its runway 8 knots, maximum 12 after departure, remain my frequency. Clear for take off runway 11, after departure remain on tower frequency, Oscar Kilo, Victor India Kilo. Oscar Mike Charlie, tak provozujeme provádí 360, pravotočivou, teď na jedné hodině side clear. Minut 30 stop indikováno. A už ho mám v dohledu, Oscar Mike Charlie. Side clear, clear for takeoff. Na runway 11 sedí. Forty, airspeed alive. Rotate. Jsem na Charlie, jste schopen přečíst matrikulačku nebo typ letadla aspoň? Já se podívám. Teď je trošku za tebou, na pátý hodině vzdám si na míle 30. Ty noc, positive climb. No, on nemá imatrikulačku na křídle, je to nějaký stink. Tak, děkuji. Oscar Kilo, Victor India Kilo, what is your present altitude? 3200 feet, QNH 1024. Radar contact, climb to flight level 70. Radar contact, climb flight level 70, Oscar Kilo, Victor India Kilo.
Tak, Skomaj Charlie ukončil nad Loksem a bude se on zase nad město a pak na přistání. After my Charlie a znám to ukončí nad městem. A ukončení nad městem, no, Skomaj Charlie. A ten narušitel už zamířil zpátky směrem k Chebu nebo do Německa. Jo. Wasn't to go. Karlovy Vary, věž, Oscar Kilo Hotel Delta Golf, ještě jednou dobrý den. Oscar Kilo Hotel Delta Golf, Karlovy Vary, věž, opět dobrý den. Karlovy Vary, věž, Oscar Kilo Hotel Delta Golf, na cestě 2, informaci Oscar přijal, Kvěna 1024, žádáme spouštění motoru. Čekejte vteřinku, Oscar 1024 správně. Under to go. Oskarky Hotel Delta Golf, spouštění schválenou. Spouštění schválenou, Oskarky Hotel Delta Golf. Oskarky Victor India Kilo, Fornes Contact Praha Radar, 127-10580, goodbye. 127530, díky, naslyšenou, Oscar Kilo, Victor India Kilo. Negative, it's 127.580. 127.580, Oscar Kilo, Victor India Kilo. Kanál korekt, ahoj. Radar, Oscar Kilo, Victor India Kilo, dobrý den, Baltu 9 Zulu departure from Karlovy Vary, flight level 70. Oscar Kilo, Victor India Kilo, Praha Radar, dobrý den, Radar contact. Radar contact, Oscar Kilo, Victor India Kilo. Hello, Iran Air 712 descending 130, requesting further descent. Iran Air 712, Praha Radar, hello, Radar contact, descent to flight level 100, information Oscar, no speed limit. Okay, descending 100, we have information, Oscar, and with no speed limit, thank you. Right, good afternoon, easy 89, Papa Julia, descending flight level 170, overhead Lomke. Information, Oscar, Airbus A319. Hello, easy 89, Papa Juliet, Praha Radar, Radar contact, descend to flight level 100, information, Papa, and proceed to Papa Romeo 512. And flight level 100, and proceed out to Papa Romeo 512, easy 89, Papa Juliet. That's correct, no speed limit. 5-8, Windstar 571, descending 170, inbound Papa Romeo 532. Hello, Windstar 501, Praha Radar, Radar contact, descend to flight level 130, information Papa. We're checking Papa, descending 130, 501. No distinct changes, QNH is 1025. QNH 1025, copy. Praha Radar, Oscar Kilo, Victor India Kilo, request descent. Oscar India Kilo, descent to flight level 60. Descent flight level 60, Oscar India Kilo. Vertical track. Yard.
radar, radar, CSA, follow my mic to be descent flight level 150, passing 216, Papa, 530, information, Papa. Dobrý den, CSA, follow my mic, Praha, radar, radar, contact, descent to flight level 130, information, Papa, correct. Descent flight level 130, CSA, follow my mic. Turkish 5 Uniform Victor, descending Flight level 130 to direct Papa Romeo 532. Turkish 5 Uniform Victor, Praha Radar, hello radar, contact, descend to Flight level 130, information Papa. Descend level 130, information Papa, receive Turkish 5, information. Oscar India, Kilo, report, when ready to cancel, Haifa. Praha Radar, Oscar Kilo, Victor India, Kilo, cancelling my IFR flight now. Oscar India, Kilo, Roger, IFR, cancelled set chart time 4-1, and triple estimated time to Litňany. Stand by a second. Hello, Lufthansa, 1 Lima Alpha, descending 170. Hello, Lufthansa, 1 Lima Alpha, Praha Radar, Radar, contact, descend to flight level 130, information, Papa. Papa, information, descending 130, Lufthansa, 1 Lima Alpha. Praha Radar, Oscar Kilo, Victor India Kilo, estimating Letňany at time 5-1. 5-1, Roger. India Kilo, descend as you need and proceed to Letňany. Descend as needed and proceed direct to Letňany, Oscar Kilo, Victor India Kilo. Twin Star 501, reduce speed to 60 knots. 501, reducing to 60 knots. Easy 89 Papa Julia, descend to flight level 90. Descend flight level 90, easy 89 Papa Julia. Easy 89 Papa Julia, contact Ruzny Radar, 119.00, bye bye. 119.010, easy 89 Papa Julia, bye bye. Turkish 5 Uniform Victor, call in 1 minute. Copy. Praha Radar, Oscar Kilo, Victor India Kilo, request to change frequency to Letňany Info. Oscar India Kilo, change to Letňany Info and report your actual time of arrival to Gdali Tower. Naslyšenou. Changing to Letňany Info 120325 and to will call Oscar Kilo, Victor India Kilo. Naslyšenou. Letňany Info, Oscar Kilo, Victor India Kilo, dobrý den.
Nikoliv, poloha nad letištěm Vodochody, mám povolení od Prahy pokračovat přímo do Letňan ze severu, pokud je to možné. Tak už jste takhle blízko, dobře, pokračujte. Informace o provozu aktuálně vzhled z dráhy 051 cesta 172 měří do první zatáčky, takže pokračujte po okruhu s ohledem na tento stroj a očekávajte dráhu 05 QNH 1025. Očekávám dráhu 05 a já bych se zařadil do polohy povětru, jsem teďka nad dálnicí z Vodochod, pokud vám to vyhovuje. Ano, rozumím. Skarkilo, rektory, nejakého pokračujte jako první z polohy povětru, po okruhu na dráhu 05, mezera, Oskar Kilo, Eko, Jenky, Eko. A vy máte pořadí 2. A jako druhý Oskar Kilo, Eko, Jenky, Eko. Letěn info, Oskar Kilo, Viktor Uniform, Sierra 01, opět po spuštění a pojíždím na vyčkávací 05 levá. Oskar Kilo, Viktor Uniform, Sierra 01, QNH 1025, pojíždíte vyčkávací dráhy 05. Jedna 025 a budu křižovat 05 pravou. Letěn info, Oskar Kilo, Viktor India Kilo, vstoupil jsem do okruhu po větru a za 15 vteřin točím levý base. Pokračujte stále jako první na finále dráhy 05, pane. Pořadí 1 na 05 a půjdu na levou dráhu Oskar Kilo, Viktor India Kilo. Letěn info, Oskar Eko Kilo, máme Mike a pokračujeme na vlastní. Oskar Kilo, Tango Eko Kilo, uvolněn z frekvence regionální QNH 1020, naslyšenou. 1020, naslyšenou, díky. Altitude. Regard. Hundred caps not available. Letěn info, Oskar Kilo, Echo Yankee Echo po větru, levého 05. 500. Oskar Kilo, Echo Yankee Echo, ještě jako druhý na finále provoz. Jako druhý na finále provoz, Oskar Kilo, Echo Yankee Echo. Oskar Kilo, Viktor India Kilo, dráha 05 levá pro vaše přistání volná, vítr variábl 2 uzly. Viktor India Kilo, až budete schopen, můžete doprava a křižovat dráhu 05 pravá. Oprosím doprava, budu křižovat dráhu 05 pravá a pojíždím na gáru a poprosil bych vás o uzavření plánku. Letěné info, Oskar Kilo, Viktor India Kilo, levou dráhu jsem právě opustil, křižuji 05 pravou. Oskar Kilo, Viktor India Kilo, plán uzavřen v čase 4.9. Díky. Oskar Kilo, Eko Yankee Eko, přistavíte dráha 05 levá volná, vítr variábl 2 uzly. Letěný info, Oskar Kilo, Echo Yankee Echo, finále 05 letmý. A vaše ATZ Romén, moje výška je 600 metrů, QNH 1025. Vysílání bylo ze stanice Oskar Kilo Delta, Oskar Echo a máte polohu Romeo, pane? Romeo. Ano, tak pokud opouštíte zónu Letňan, respektive GBEL, jste uvolněn z frekvence regionální QNH
NH1020, naslyšenou. Letěn info, Viktor, Uniform Sierra 01, vstup na 05, levá a za provozem vzlet, bude to Mike a zpět. Oskar Kilo, Viktor, Uniform Sierra 01, dráha 05, levá, pravodlet volná, vítr variabl 2 uzly. Side clear, left side clear. Letěn info, Oskar Kilo, Echo Yankee, Echo, za okamžik z polohy po větru, by to bylo nad letiště a nácvik nouze nad dráhou 05. Oskar Kilo, Echo Yankee, Echo, máte volno do prostoru nad letiště a k nácviku nouzových postupů, letěny. Díky pane, Oskar Kilo, Echo Yankee, Echo. Letěn info, Oskar Kilo, Viktor Indra Kilo, já musím zastavit tady u vrat, u výjezdu ven, tam zablokovaný letadla, ale já to vypnu a za chviličku to nějak potáhneme, aby to tu nepřekáželo, snad se dostaneme skrz ty letadla. Ano pane, rozumím a situaci vidím. A pěkné odpoledne, naslyšenou. Díky, naslyšenou. Dobrý, oni. Jako nad letištěm a je to nácvik nouze na zadávku 05. Oskar Kilo, Echo Yankee, Echo, k nácviku volno, letěny.
Letňané info, Oskar Kilo, Charlie Oskar Kilo. Oskar Kilo, Charlie Oskar Kilo, QNH 1025, pojíždíte vyčkávací dráhy 05. A QNH 1025 a pojíždíme na vyčkávací 05, Oskar Kilo, Charlie Oskar Kilo.